Česká televize uvádí britský cyklus. V hlavní roli v českém znění Jaromír Meduna. Hercule Poirot. Tragédie o třech jednáních. Připrav se. A teď pozor. Co je tohle? Kupodivu se tomu říká kotevní úvaz. Vraní hnízdo, Cornwall. Dobrý den, našel jste správnou cestu? Oui. Ahoj lidi. Charlie. Poirote, tak jste přijel. Merci. Řekl bych, že taky děláte v zábavním průmyslu. Monsieur, já jsem jen pouhý divák. Už jste tu někdy byl? No. Ne, seznámil jsem se se sestěrem Charlesem při partii bridge, je to už řada let. A vy, myslíte, vy ho rovněž znáte dlouho? Ano, byli jsme spolu v Oxfordu. Povězte, proč odešel do Ústřed? No, šeršel a fám, člověče, nic vám neřeknu. Toli, vítej, rád tě vidím. Můj drahý Charlesi. Jsem tak rád, že jste se konečně poznali. Dva nejlepší přátelé, které mám. Dobré odpoledne, sire Charlesi. Pánové, to je menu na večeři. Před platěním to byly automobilové závody, že? Vídeko. Co to bude příště? Horkovzdušné balóny? Když dovolíte, sire Charlesi, bylo by asi lepší, kdybych s vámi dnes povečeřela i já. To by bylo milé. Jinak bychom měli u stolu lichý počet mužů a žen. Jsem ráda, že souhlasíte. Pánové. Pozoruhodný exemplář. Jak dlouho už jí máš? 6 let. Nejdřív v Londýně, pak tady. Je přesná jako hodinky. Ale teď chce ta zatracená ženská odejít. Odejít? Ale proč? Tvrdí, že má invalidní matku, ale mně se to nezdá. Opravdu by mě překvapilo, kdyby vůbec měla biologické rodiče. Živuru, merci za vaše pozvání. Tento dům je skutečně nádherný. A povězte mi, buďte tak laskav, kdo budou vaši další hosté? Ano, povídej, Charlie, jaké postavy bude mít dnešní drama? Chcete znát postavy? Mhm. Tak dobrá.
Přímo z Londýna jsou kapitán Dacres a jeho choď. Cynthia je vlastně ta Ambrosína z Bond Street. Snad ne ta modní návrhářka tak velmi proslulá. Právě tak. Zatímco Dacres sám kdysi žokej, je teď něco jako fanatik do dostihu. Kdo dál? Rovněž z Londýna přijede nadějná mladá divadelní autorka Anthony Astorova. Výborně. A znají se ty postavy navzájem? Ne, proč by měli? Mojí dnešní naivkou bude slečna Littlegorová. Vajíčko Littlegorová? V doprovodu své matky, Lady Mary. Nefalšovaná kvalita, bohatý rodokmen, málo peněz. Pak jsou tu Babingtonovi, nic významného, ale protokol si to žádá a tak dále. Nejlepší je sehnat faráře. A nakonec, ve zcela poslední řadě, je tu ten mládenec, Oliver Menders. Padou k tohoto kusu. Řekněme, že je poněkud pochybný v doprovodu svého hněvu. Nikam bez něj nechodí. A to je mé obsazení. Ale nezapomínejme na mademoiselle Millerayovou, protože ta bude rovněž s námi. Jak zapomenout na slečnu Millerayovou? Špatné svědomí nás všech. To je kapitán Dacres a překrásná Cynthia Dacresová. Již mnoho let, madam, obdivuji vaše vynikající kreace. Formidable. Jak jste pozorný. Bude něco k pití, starouši? Namíchám nějaké koktejly. Jen co dorazí ostatní. Nějaké typy pro Goodwood, Dacresy? Prý jste milovník dostihu. Co ještě jste slyšela? Jak, prosím? Co ještě vám napovídala? Kdo sakra? Ona. Počkejte. Já se za svoji profesi nestydím. Ani trochu. Možná existuje vrstva, které nestačí peníze na módu, ale pokud se některá žena obléká na této úrovni, pak je to, jak se říká, její starost. Mademoiselle, kdo je ta dáma? To je Anthony Astorová. Píše hry. Její skutečné jméno je Muriel Wilsonová. No, a už jsou tu místní. Tady jste. Dobrý večer. Vikáři. Jen dál. Koktejly. Rozkaz, kapitáne. To je mademoiselle Littlegorová, že? Která má jakési to zábavné jméno. Vajíčko. Neptejte se mě, proč. Asi je natvrdlá, řekla bych. Tady máš koktejl. Na zdraví. Díky. Jak vidím, Sir Charles, máte tu pár reakcionářů. Lidi jsou lidi, politika není nic pro mě. Oliver taky není politik. Jenom jednou čistě náhodou zabrousil do East Endu a z šabla se stal Pavel. Ty bys měla vědět, jak je chudoba degradující. A já říkám, uberte. To je v pořádku, umím se o sebe postarat. Ne, díky. Madam? Smím vůbec? Jen si ber, mami. Ukaž panu Mendersovi, že nás ještě nezašlápla železná bota kapitalismu. Myslím, že si taky dám, když moje žena dovolí. Mohu si dát svoji výroční skleničku? Udělá, co se mu zachce, jako vždycky. Pojďte se seznámit s mým přítelem, který je skutečný detektiv. Opravdový? To mi věřte. Je toho málo. Je to koktejl, s tím ne. Dovolte, příteli, abych vám představil slečnu. Pane Babington! Co se stalo? Je mu špatný? Co je ti, Steve? Je v pořádku, Steve? Řekni něco, Steve! Ne, bohužel není. Je mrtvý. Cože? Pane Bože, Steve, prosím! Viděl jsi někdy někoho tak rychle zemřít? Jsem psycholog, nevidím proto tak často umírat lidi.
My se snažíme udržet své pacienty naživu. Něco tady nesedí, ani trochu se mi to nelíbí. Co když byl zavražděn? Zavražděn? Kdo by vraždil neškodného starého kněze? Co když nebyl neškodný? Podívej, Charlie, jsi hromsky dobrý chlap, ale někdy se necháváš až příliš unést fantazií. Poirote, vy jste odborník na zločin. Myslíte si, že se tu dnes stalo něco nežádoucího? Máme v úmyslu poslat tuto sklenku, jeho sklenku, na chemický rozbor. Ahoj, to nemůže uškodit. Ano, a jaký myslíte, že bude výsledek? Já mohu zatím pouze hádat Sire Bartolomiu a odhaduji, že shledají zbytky toho suchého Martiny zcela v pořádku. Otrávit někoho jedním z mnoha koktejlů na podnosu, to je postup très difficile. No, dobře. Co se tedy stalo? Jen vím, Sire Bartolomiu, že se mu přitížilo velice náhle. Mezami snad pravdu odhalí úřední vyšetřování. Nenacházím nic, co by jakkoliv ukazovalo na vraždu, ani stopa jedu v jeho sklence, žádné známky poranění. Domnívám se, že k smrti ctihodného Stevena Bettingtona došlo čistě z přirozených příčin. Přirozené příčiny? Takový nesmysl. Toho koronera by měli okamžitě vyhodit. Ale vikář byl starší a jeho zdraví nebylo zrovna pevné. No, měl trochu artritidu, ale nic víc. Mohl tu být do 90. Znala jste dobře monsieur Bettingtona? Ano. Byl to hodný člověk, oddaný křesťan a nikdy nikomu neublížil. Měli syna, víte? Robina. A já do něj bývala docela blázen. A Robin je... On je v Indii. Víte, a proto jsem tak rozčilená. Možná to nebylo z přirozených příčin. Mašer, v té koktejlové sklence byl jenom vermut a gin. Je to dokázat. Ano, ale přesto je to hrozně divné. Bebingtonovi neměli na světě žádné nepřátele. Proč tedy padl k zemi a umřel? Půjdu vyhledat Sira Charlesa a řeknu mu, co si myslím. Nejspíš měl spoustu románků, vidíte. Mademoiselle, že svý dezolé, ale není to je pořád, na mě, abych... Románky mužů dokazují, že mají tu správnou energii. Na rozdíl od ní. Ale já myslel, že vy dva jste byli přátelé. Ano, nastoupil do kanceláře svého strýce v City a je teď dost upjatý, jestli víte, co myslím. Chce zbohatnout, což se mi zdá divné, protože vždycky tvrdil, že je komunista. Ale pokud jde o peníze, připadá mi většina lidí nechutná. Mademoiselle, mnoho lidí je nechutných v mnoha směrech. Přeji dobrou noc, Poirote. Musím chytit první ranní vlak. Vracíte se do Londýna, monsieur doktor? Ne, pojedu do Yorkshire. Mám tam soukromou kliniku. Snad se příště setkáme za lepších okolností. Ahoj, dám. Charlie? Až oba odjedete, zůstanu tu docela sám. Jsem si jist, že si najdeš atraktivní společnost. Ne, na to jsem moc starý, Tolly. Z uší už mi rostou chlupy. Před 15 lety možná, ale teď myslím, že klamu sám sebe. Ale je zatraceně hezká. Víte, že uvažují o prodeji? Ahoj. Tak to můžeme obnovit naše pravidelné obědy v Ritzu? Ne, myslím, že odjedu. Ale kam? Napadla mě Riviera. Monte Carlo. A? Navštěvuji Monte Carlo. Každým rokem. No, ano, jistě. Kde bydlíte? V Majesticu, že? Na Tyrell Mount. Výborně. Potřebuju vyhnat nějak z hlavy tu strašnou vraždu. Vy si ovšem nemyslíte, že to byla vražda, Poirot? Nechci vás zklamat, Monami, ale nechápu, jak by mohla být. No, každopádně. V Cornwallu už nezůstanu ani o chvilku déle. Kéž bych nezabloudil na tohle zpropadné místo. Melfordské opatství, Yorkshire. O měsíc Božku, později. Psychologie musí vynášet spoustu peněz. Ano, mami, ale proč nás sem pozval? Sotva ho známe. Vybavují se mi moje mladá léta. Pravidelné hony,
plesy. Jistě, že ne, ty hlupáku. Dostali jsme pozvánku, to je celé. Varuju tě, Cynthia. Jakmile se objeví bílý plášť, prásknu domov. Oh, bože. Račte, prosím. Vítejte, vítejte. Děkujeme si, Robertolovi. Tak prosím, posaďte se, přátelé. Odjel do Indie na stál. To byla vynikající večeře, si Robertolomiu. Zvlášť ten pěnový dortík byl ucho. A ohněvou vodou také nešetříte, jak s radostí shledávám. Jak říká? Vážně? To bych do něj nikdy neřekla. Můžeme sklízet, pane? Ano, jistě, můžete, brachu. A teď prosím, přineste sýr. Ty lustry se sem báječně hodí, sir Bertolomiu. Olivere! Bože, Mendersi, co se stalo? Ošklivý pád. Byl jsem v Cumberlandu střílet. Vracel jsem se do Londýna a ztratil kontrolu nad strojem. Štěstí, že jen kousek od našeho sídla. To určitě. Mám nalít portské syry? Ach, ano, děkuji vám. To je to vaše sanatorium? Ano, je v zahradách. Aby nebylo vidět. Co způsobilo tu nehodu? Asi jsem najel na olejovou skvrnu a narazil do vaší zdi. Omlouvám se středověkému zdivu. To je opravdu divoká historka, pane Mendersi. Nicméně si připijeme na vaši zázračnou záchranu. Opravdě řečeno, mám velkou radost, že jste mezi touto společností, mezi mými dobrými přáteli z Cornwallu a z Londýna. Protože mám v úmyslu vám sdělit něco docela zajímavého. Škoda, že tu není Charles Cartwright. Líbilo by se mu to. A není tu proč? Je v jižní Francii. To, škoda. Nože, dámy a pánové, nedávno se mi donesla informace, že jeden z vás... Co je? Sežeňte někdo pomoc! Sežeňte pomoc! Dělejte něco! Départ Gare de Lyon pour Monte Carlo. Tout le monde à bord. Hotel Majestic, Monte Carlo. Radujte se, pane, naše zábavy jsou u konce. Jouez avec moi. No. Jouez avec moi, monsieur. Amuse-toi avec ton ballon. No, no, madame. Tak přísně. Chováš se jako křovák. Porte. Sir Charles, Kelsir, díky please. Bohu, že jsem vás našel. Vidíte tohle? No, no. Ale ano. V zlítosti oznamujeme, že zemřel sir Bertolomiu Strange, přední nervový specialista. Skonal z nenadání na konci večeře. Po vypití sklenky portského dostal náhlý záchvat a zemřel dřív, než mohla dorazit lékařská pomoc. Sklenka portského? Teď už mě budete brát vážně? Ahoj. Musíme se vrátit do Anglie, tu cvit. Drahý sir Charlesi, mám takovou starost. Jak zjistíte z novin, sir Bertolomiu je mrtev. A zemřel úplně stejným způsobem jako chudák pan Babington. Starost mi dělá i něco jiného. Můj přítel Oliver se chová dosti podivně. Nemůžu vše vysvětlit v dopise. Ale vy byste mohl zjistit pravdu. Vím, že to dokážete. Vraťte se prosím domů, vajíčko. Thank you.
smím říci, že mě těší, že jste nás navštívil. Ano, děkuji vám, George. A váš pobyt ve Francii byl příjemný? Ohromně. Děkuji vám. Merci, George. Tedy, podíváme se, kdo všechno na té večeři byl. A ici, Sir Bartholomew Strange pořádá obvyklou večeři před Saint-Léger. Mezi hosty jsou Lord Cardigan Schotí, Lady Mary Lytton Gorová, pán a paní Dacresovi a slečna M. Wilsonová. Pokušení po setmění. Jak prosím? To je hra, kterou napsala mademoiselle Wilsonová. Ují, ale není zde ani zmínky o monsieur Oliveru Mattersovi a mademoiselle Vajíčko osobně naznačila, že tam rovněž byl. Povězte mi o melfordském opatství. No, Tolly ho před lety koupil za hubičku, přestavil a upravil na sanatorium či léčebnu, nebo tak nějak. V podstatě blázinec. Musím přijít na to, co se stalo. Někdo zavraždil mého přítele. Hned se vydám do Yorkshireu. Znám dobře tamního velitele policie. No, okamžik, drahý příteli. V Cornwallu jsem vás vinil z přílišného přehánění. Protože mi připadalo neuvěřitelné, že by tak starý a neškodný pán mohl zemřít jinou než přirozenou smrtí. Ale nyní je tu další úmrtí za okolností velmi podobných a Poirot musí přiznat svůj omyl. A proto, když dovolíte, já, Hercule Poirot, osobně zahájím vyšetřování. Ahoj! Hercule Poirot se vypraví do Yorkshire. To je od vás hezké, ale nepřipravím vás o čas. Co je čas tváří v tvář smrti? Vidím, že jste si přezul boty. Ano, vždycky totiž začínám od bot. Kuma? Z bot. Odvodíte chůzi, pak kostým. A než se nadějete, máte postavu. Ale oui, d'accord. Vítejte v Yorkshireu, pánové. Psí počasí, ale někdo ho má rád. Očekával jsem Freda Johnsona. Vrchní konstábl je pryč. Zastupuju ho. Jmenuji se Crossfield. A řeknu vám rovnou, nepotrpím si na amatéry z Londýna, co nám chtějí radit. Superintendante, když dovolíte, jsme tady kvůli úmrtí Bartholomewa Strange. Doktor Strange? Toho si tu všichni velmi vážili. A nerad to říkám, ale vypadá to spíš na vraždu, než na sebevraždu. Tolly by se nikdy sám nezabil. Byl váš přítel, sire? Přesně tak, ano. Zdáte se mi povědomí. Nezbyla na vás žádná práce. Pachatelem je nejspíš komorník. Nová síla. Strange ho měl jen 14 dní a ráno po zločinu zmizel jak pára nad hrncem. Odkud přišel? Víte něco? Ano. Jmenuje se Ellis. Uvedl londýnskou agenturu. Tam měl doporučení od Sira Horace Berda z Holland Parku. A hovořil jste se Sirem Horacem? Moc rád bych. Ale odjel do východní Afriky na safari. Takže ta doporučení mohou jsou být... Polešná, to je jasné, Poirot, to vidí každý. A jeho hosté? Předvoláte je jako svědky? Požádali jsme, ať zůstanou. Můžeme se tam porozhlednout? Ne, to nemůžete. Podívejte. Jsem velmi dobrý přítel Freda Johnsona. Hrávali jsme spolu v Indii polo. Vím jistě... Počkejte. Nejste Sir Charles Cartwright? K vašim službám. Proč jste to, kruci, neřekl hned? Těší mě. Viděl jsem vás v rozpacích Lorda Entria. No, jistě, vzal jsem ženu do Londýna a nechtěla vidět nic jiného. Musel to být Charles Cartwright v rozpacích Lorda Entria. A vzpomínám, jak jsme hodiny stáli v rotu před divadlem na Pall Mall. Ale stálo to za to. Superintendante, když dovolíte, jsou vaše malé šedé buňky naprosto přesvědčené, že pachatelem je ten monsieur Ellis? Proč by jinak utekl?
Můj drahý Charlesi, uvědomujete si, že téměř všichni, kdo se účastnili vaší večeře v Cornwallu, byli hosty i zde? Prosím vás, to, že jsem herec, ještě nemusí znamenat, že jsem i tupec. Jistě, že to vidím, ale... Co z toho můžeme vyvodit? Ne, mně se jen zdá, že pan doktor prováděl nějaký experiment. Asi myslel, že někdo z hostů v Cornwallu měl co dočinění s tím zločinem a proto je pozval do Melfordského opatství. Ten se měl v Galbraithovi z Yardu. Příhodné, nemyslíte? Pojďte dál. Merci. Kde je komorník? Pan Baker je v Margate. Sir Bartholomew mu dal na 2 měsíce volno za dlouhou službu. Promiňte, pane. Tak proto tu byl Ellis. To je hovor pro vás, Sir Charles. Oh, děkuji, Jenny. Ach, mademoiselle. Tady Crossfield. Poslouchejte. Mám kamaráda, co dělá v koronerově úřadu. Přinesl mi pitevní zprávu. A výsledek? Otrava nikotinem. A nemůže k ní dojít i z kouření? To byste toho musel vykouřit moc. Nikotin je alkaloid bez barvy a zápachu. Obvykle ho používají zahradníci jako postřik na růže. A, taky už mají toxikologickou zprávu o jeho sklence. Obsahovala portské a pouze portské. Úplně stejně jako minule. S jedním na nejvýš významným rozdílem, onami. Teď víme, že to byla vražda. Tak jak se vám líbilo sloužit pod mesie Ellisem? Byla to docela zábava, pane. Ano, byl ve službě všude možný. Znal klepy, skandály i z velmi vysokých kruhů. Je možné, že to ve skutečnosti nebyl komorník? Ne, sire. Ne, určitě byl ve službě. Ale... Práci si organizoval jinak než ostatní komorníci. Měl na všechno svoji vlastní metodu. Bom. Povězte mi něco o doktoru Strangeovi. V ten večer, kdy zemřel, jakou měl náladu? Byl šťastný, pane. A velmi veselý. Dokonce si tropil švandu s panem Ellisem a něco takového s panem Bakerem nikdy nedělal. Pardon, co to znamená tropit švandu? Pan Ellis mu přinesl vzkaz od telefonu a pan doktor se ho ptal, jestli nic nepopletl a pan Ellis řekl, že určitě ne. A pan doktor se smál a řekl mu, jste vynikající komorník, Ellisi. To bych nikdy neřekl. Co to bylo za telefonní vzkaz? Bylo to ze sanatoria, kvůli pacientce, která přijela. Nějaká paní Rushbridgerová? Nebo tak nějak? Jak vidím, ostatní se už vrátili od soudu. Slečno Wilsonová, dovolíte, abychom vám položili několik otázek? Mám volat svému právníkovi? Co vy na to, Poirote? Je pense, mademoiselle Wilsonová, je to jen malý žert, no? Na co se chcete zeptat? Všimla jste si v průběhu toho večera čehokoliv neobvyklého? Slyšela jsem, že je tu tajná chodba, víte o tom? Ne. Ano, je tu tajná chodba, která vede někam do volné krajiny. Opravdu? Ano. A oni si myslí, že jí ten komorník prolezl a uprchl. Jejda. Kde pak je? No, tak od toho jste tu snad vy detektivové, nebo ne? Já bych začala v knihovně. Slečna Wilsonová? Netuším, co si slečna Wilsonová myslí. Bien, a povíte nám, co si myslíte o ní? Prý bydlí v Tootingu a asi si nemůže pomoct. Ale všude jen slídí, je zvědavá. Byla v mém pokoji. Kdeže byla? U mě v pokoji, slídila. Ale tam nebyla. Měl zase vidění. Ach, je to tady zase. Smokehouse je hned za rohem. Buď sticha, Dereku. Prý je tu údajně tajná chodba. Slyšeli jste o tom? Koroner říkal, že to byla otrava nikotinem. Co je to?
Víš, vajíčko, to je alkaloid bez barvy a zápachu, který je běžně dostupný, protože ho záhradníci často používají k postřiku růží. Já taky, to dělá každý. Mohla byste mi prosím říci, kde je teď Oliver Menders? Hned od soudu odjel zpátky do města. Musel se rychle vrátit do práce. Otrávil Alice, doktora Strange? Jak mám tohle vědět? Máte nějaké informace o té tajné chodbě? Tak máte? Já rozhodně ne. A myslím, že maminka taky ne. Bože, to je zoufalé. Nezjistili jsme vůbec nic. Ale vedete si skutečně výborně. Dík. Pokoj pana Elise už policie prohledala, sire. Ano, díky, Jenny. Merci, mademoiselle. Tak. Co pak tu máme? Měl plíseň na nohu. Ale, podívejte. Co je to? Inkoust. Je tu cosi, co zneklidňuje moji mysl. Ano, mluvte. Jde o způsob, jakým Sir Bartholomew Strange žertoval se svým komorníkem, jak říkala mademoiselle Annie. To neodpovídalo jeho charakteru. Můj bože, opravdu. Toli by takhle s personálem nikdy nemluvil. Také myslím. A kdy k tomu incidentu došlo? Když Ellis přinesl ten telefonní vzkaz ze senatoria. Sadím se s vámi, že žádná paní Rushbridgeová neexistuje. Sadím se, že to byla šifrovaná zpráva. Kvůli té strašné zprávě jsem se hned vrátil z ciziny. Chtěl jsem zavolat a ujistit se, že je všechno v pořádku. Doktor Strange byl na tenhle ústav velmi pyšný, vrchní sestro. Děkuji vám. Jeho experimentální léčba je často velmi úspěšná. O, ano, v Monte Carlo jsem potkal chlapíka, jehož příbuzná se sem zrovna chystala. Paní, jak bylo to jméno? Bridgerová, Rabridgerová, Rushbridge. Paní de Rushbridgerová. Ano. Ano, už přijela. Dost těžký kolaps. Výpadky paměti. Vážné nervové vyčerpání. Hodně dlouho se s nikým neuvidí. Ach bože, velice vám děkujeme. Zatraceně. Ta nemožná ženská existuje. Začíná mě z toho bolet hlava. Co kdybychom si zešli na panáka whisky? Možná. Musíme zpátky do Elisovy ložnice. Do ložnice? A proč? Inkoustová skvrna? Teď už si snad vzpomínáte. Ano, je to jen flek na ochranné liště po Arote. Ale kde se tam asi vzal? Ne, něco je tu špatně. Ano, můj bože, máte pravdu. Lahvičku s inkoustem nepřevrhl, ale upadlo mu plnící pero. A musel v té chvíli psát, jinak by bylo zavřené. Možná ho položil na římsu a ono spadlo. No. Víte, v divadle musíme zkoumat vnitřní logiku všech našich činů. Je to metoda jednoho Rusa, jmenuje se Stanislavský. Píše dopis. Myslí, že něco zaslechl. Musí ten dopis schovat. Nemá čas vytrhávat prahno z podlahy. Nemůže ho spálit. No, kvůli popelu. La, la, la!
Je jen jedno místo. Za krbem. Podívejte se, Monami. No. Oui. Bravo. Výborně. Excellent. Domníváme se, že jsou to dopisy, které napsal onen uprchlík Ellis. Je třeba říct, že pisatel si nepřeje působit nepříjemnosti. John Ellis, komorník, vyřizuje své pozdravy a rád by požádal o krátké slyšení v souvislosti s dnešní tragédií, než půjde s jistou informací na policii. Potřebuji velmi nutně peníze. 1000 liber by mě zachránilo. Sejdeme se. Takže je to vydírání. Mohu se zeptat, komu telefonujete? Do Cornwallu, na policii v Loomhouse. Ellis něco věděl, nechal si za to zaplatit a pak prostě zmizel. Otázka zní, kam utekl. Oui. Můj příteli, jsem přesvědčen, že tento monsieur Ellis je mrtev. Proto po něm není ani stopy. Máme co dělat s maniakem, který je velmi nebezpečný. O můj bože. A co vajíčko? Nestane se jí nic? Oui. Na mademoiselle Littengorové je něco, co mě znepokojuje. Ta skvrna na zdi. Inkoust. Jak věděla, že je to inkoust? Pro mě to byla prostě skvrna na zdi. Ženy mají lépe vyvinutý smysl pro barvy než my. Ale vyvolává to podezření. Vůči vajíčku? Oui. O, ne. Můj drahý příteli, odpusťte, ale musíme uvažovat o všech možnostech. Jistě, že musíme, ale ona to není nesmysl. Ne, to není možné. Georgi. Ah, jsem tak vyčerpaný. Pane, obávám se, že máte v přijímacím pokoji návštěvu. Návštěva v přijímacím pokoji? Ano, pane. Je 11 hodin v noci. To jistě je. Je 11 v noci. Nepřejeme si návštěvy v přijímacím pokoji. Vezměte to. Jistě, pane. Mademoiselle Littengorová. Říkejte mi klidně vajíčko. Co vy tady děláte? Dobrý večer. Monsieur Olivier. Olivier vám chce něco říct. Tak mluv. Ta nehoda s motorkou byla švindl, pane. Předstíral se mi. Komo? Proč jste takovou věc dělal? A nechtějte mě rozlobit, monsieur. Jsem velmi unavený. A požádal mě o to. Ale kdo? Bartholomew Strange. Napsal mi, abych fingoval nehodu a přijel asi o 9:30, ale potom byl překvapený jako všichni ostatní. A o 10 minut později byl otrávený. Není zde žádná souvislost. Ne, já to neudělal. Ale policii jste o tom neřekl. To bude vypadat pochybně, že, pane? Proč jste poslechl jeho instrukce? Věděl jsem, že tam budeš. A že Charles Cartwright bude ve Francii. Oli, proč se tak potíš? Jsem nervózní. Proč já nekoušu? Myslím na Robina Babingtona. Nebuď směšný. Promiňte, co se stalo s Robinem? Zamiloval se do ní, poslala ho do Indie, už se nevrátil. Proč ne? Tak už dost. Dal se prý na mystiku a odešel do ashramu, nebo co? Cvok. Udělal to, co chtěl. Opravdu? Nebo si ho tam vyhnala? Všechny nás nakonec vyženeš? Ošklivá záležitost. Já vím, ale musíme to udělat. Stephen Babington byl laskavý staroušek a neměl na světě nepřítele. A přesto ho zabili. Nebo si to aspoň myslíme. Brzy to zjistíme. Jaké jsou důvody k zabití člověka? Babington něco věděl. Babington někoho poznal. Ale co to bylo? Třeba to bylo něco, o čem ani nevěděl, že to ví. Třeba byl on příčina a doktor Strange následek. Precisément. Co? Pokud se domníváme, že druhá vražda pramenila přímo z té první,
Pak je to první vražda, kterou musíme vyšetřit. Vražda vikáře Stevena Babingtona. Kdybych se neodstěhoval do Cornwallu, nic by se nestalo. Balamutím sám sebe, vajíčko. Nejsem žádný detektiv. Mademoiselle Wilsonová, kde vy se tu berete? Ještě nikdy jsem neviděla exhumaci. Takže toto všechno je, jak vy to říkáte, voda na váš mlýn. Vaše znalosti angličtiny jsou opravdu vynikající, vidíte? Chudák Steven. Říkal vajíčku, aby se stranila Oliver. Ale děvčata jsou pošetilá, monsieur Poirot. Pro dívku je jaksi velmi přitažlivé, když jí řeknete, že ten a ten je špatný člověk. Okamžitě si začne myslet, že ho její láska změní. Možná to zní ošklivě, ale... Mně se ulevilo, když muž zemřel. A já zůstala jen s vajíčkem. S malým, buclatým dítětem. Co začínalo chodit a neustále padalo. Ano, má směšnou přezdívku. Ale nenechte se mýlit. Je to dívka, která přesně ví, co chce. Netrápilo něco doktora Strange ten večer, kdy zemřel? Ne, byl v dobré náladě. Zdálo se, že se něčím baví. Nějakým soukromým žertem. Říkal, že pro nás má velké překvapení. A bohužel měl. Opravdu si myslíte, že mého muže někdo zavraždil nikotinem? To teď právě chtějí zjistit. My jenom víme, že Tolly Strange vypil trochu portského a bylo to... Bylo to úplně stejné. Byla jsem tam. Bylo to naprosto stejné. Máte tu moc krásné květiny, paní Babingtonová. Co je toto? Mlčí bob, pane. Ale mám velké trápení s mšicemi. Musím je neustále stříkat. Odpustte mi tu otevřenost, paní Babingtonová, ale zanechal vám manžel hodně peněz. Co? Všechno, co měl, rozdal. Misionáři dostali víc, než my ostatní. Často jsem ho za to hubovala. A co, když byl mladší? Měl nějaké nepřátele? Nepřátele? Ne. Steven dělal kaplana mému otci. Byli jsme 4 roky zasnoubení. A pak dostal faru v Kentu, v Gillingu, tak jsme se mohli vzít. Žili jsme v Gillingu 16 let, pak jsme se přesunuli do Cornwallu. Byli jsme šťastní. Thank you.
Mám malý nápad, který bych rád řekl. Je možné, že ten jed byl po celou dobu určený pro sira Bartolomea Strange a vikář Babington ho vypil pouhým omylem. Nikdo, kdo tolik ho znal, by se ho nepokusil otrávit koktejlem. Mé purkoapa. Protože on je nikdy nepil. Nemohl je vystát. A oui? Bon. Mohu vám povědět pravdu? Víte, celé toto vyšetřování je prováděno s velkým nadšením a velkým umem. Ale výsledky jsou velmi chabé. A je zde nebezpečí. Skutečné nebezpečí. Proto se Poirot sám ujme pátrání. Vrátíme se ranním vlakem do Londýna. A vy, prosím, mademoiselle, navštívíte předváděcí místnosti salonu Ambrosina. Siru Charlesovi dám pokyny osobně. Jde o klasický postup, víte? O techniku eliminace. Vyloučíme podezřelé jednoho po druhém. Nebudeme dál poskakovat okolo jako štěňata. Cynthia Dacresová, děkuji vám. Fleur de lis na manžetách, hezké, vidíte? A linie pasuje docela zajímavá. Já bych je ale nechtěla v jasně červené, zvolila bych espanol. Tak vy jste přišla k nějakým penězům, říkáte. Jste velmi osobitá, nesmíte nosit nic ordinérního. Byla jste od té večeře znovu v Cornwallu? Ne, nemohla jsem, bylo to příliš bolestné. Já vím. A znala jste vikáře již dříve? Myslím, že říkal, že žil ve městě Gilling v Kentu? O ne, Marcel, ne. Žádala jsem o Blue Patou. Ne, v Kentu jsem nikdy nebyla. Proč bych jezdila do Kentu? Co je vůbec v Kentu? Snad kapitán Dacres. Ten? Ne, ten nikdy nevychází z klubu. Leda, když jde prohrát peníze na nějaké ty jeho pitomé dostihy, což si v dnešní době můžeme jen těžko dovolit. No podívejte, ty jsou moc hezké. Jakže vám to říkají? Vajíčko. A já jsem slanina. Máte krásné oči, už vám to někdo řekl? Povězte mi něco o vikáři Babingtonovi. O kom? O Babingtonovi. Znal jste ho, ne? Z Gillingu nebo tak? Když myslíte, drahá. Právě jsem se vrátil z Newbury, zase den k ničemu. Je to legrační, chápu, že někdo odkrágluje doktora, k tomu může mít důvod, ale že někdo oddělá faráře, kdo by měl chtít trávit faráře? Kdo by měl chtít trávit doktora? Spousta lidí, spousta. Doktoři jsou dotěrní lotři. Byl Bartolomeu Strange? Bartolomeu Strange? Bartolomeu Humbug. Rád bych věděl, co se odehrává v tom sanatoriu. Nervové případy? To určitě. Já jen vím, že vás tam zavřou a už nikdy se nedostanete ven. A říkají tomu léčení. Člotři. Cynthia říkala, ať o tom nemluvím. O čem myslíte? O té věci, o tom Arabovi. Arabovi? Ano, jeden arabský gentleman měl investovat peníze do Ambrosiny, protože Cynthia smysl pro podnikání je slabý jako její vkus v oblékání. Ale měl hrozné problémy s nervy. Chodil k nějakému chlápkovi na Harley Street, ke specialistovi, který ho vypakoval na plavbu kolem světa. Na dobro odjel, arrivederci, i s šekovou knížkou. A ten specialista byl Bartolomeu Strange? To nevíme, ale jestli ano, vypadá to pro nás dost bledě. Proto jsem o tom neměl mluvit. A teď mi řekněte, co dělala ta ženská v mém pokoji. Jaká ženská? Ta zubatá, co píše hry. Pořád se lidí a čmuchá. Je jako fretka v okapové rouře. Miriam? Evening Standard! Cornwallská exhumace! Ne, počkejte! Pojdeme tam spolu. Taxi, taxi, prosím! Slečno Milrejová! Není to příšerné! Slečno Milrejová, jste v pořádku? Zatraceně! Já vím, je to strašné. Promiňte, že tak vyvádím, je mi dobře, opravdu dobře. Jenže já ho znala úplně od malička. Pana Babingtona? Ano, pocházím z Gillingu, kde dělal vikáře. Celá moje rodina je za Gillingu? Ale když jste... musím běžet. Moc ráda jsem vás zase viděla. Evening Standard, otrávili vikáře.
Je velká škoda, že jste odešel od divadla, sire Charlesi. V téhle hře byste byl dokonalý. Jak se jmenuje? Hřích na předměstí. Kdo hraje moji roli? Jeffrey Winchester. O bože. Ne, bude vynikající. Zbožňuju ho. Kdy je premiéra? Příští čtvrtek. Přijďte na generálku. S radostí. A vy taky, Monsieur Poirot. Budu ráda. Přiveďte přátele. Oh, merci beaucoup. Mademoiselle, rád bych se vás znovu zeptal na ty strašné události v Melfordském opatství. Neboť jestliže tam bylo něco k povšimnutí, domnívám se, že vy, jako znalec lidské povahy, jste si toho jistě všiml. Voda na můj mlýn? Petr. Přiznávám, že mě to zaujalo. Ještě nikdy jsem neviděla vraždu takto zblízka. I když zde byla jedna věc, o které jsem asi měla informovat policii. A co to bylo? Šlo o toho komorníka Elise. Co s ním bylo? Měl jahodově červenou skvrnu na pravém zápěstí. Všimla jsem si ji, když naléval portské. O mateřském znamínku se nikdo nezmínil. Kde přesně bylo? Bylo zhruba tady. Velké přibližně jako půl koruna. Když jste byla v Yorkshire, mluvil s vámi sir Bartholomew o jakési paní Rushbridgerové? Jedné ze svých pacientek se ztrátou paměti. Ne. Můžete nám říct cokoliv dalšího o ostatních hostech? Lituji. Nože, nebudeme dál rušit vaši zkoušku. S Bohem, slečno Wilsova. Mademoiselle. A něco ví, zcela určitě. Faites attention, mon ami. Musíte být opatrný. Možná to není mademoiselle Wilsova, koho musíme sledovat. Takže Cynthia Dacresová zoufale potřebuje peníze a doktor Strange možná zničil všechny její naděje, že je získá. A co Oliver Menders? Mluví podle vás pravdu? Že mu Tolly Strange napsal dopis? Ne, mám dojem, že neodpovídá charakteru doktora Strange, aby se takto zachoval. Mám velké podezření na Olivera Menderse. Jaký vztah má s mademoiselle Millerayovou? S Millerayovou? Vůbec žádný. Ta ženská není schopná vztahu. Osmózy možná, ale žádného vztahu. Oliver Menders se vyskytoval u obou vražd a teď předstírá zkroušeného. Je něco mezi Mendersem a slečnou Wilsovou? To se nedomnívám. Tak, co uděláme teď? Budeme myslet. Myslet? Je to duševní čin. Já vím, co to je. Ale nemůžeme něco udělat? Protože vy máte ráda pohyb, že, mademoiselle? Alo, je třeba provést šetření v Gillingu. U matky mademoiselle Millerayové. A když budete oba tak laskavě, zjistěte toho, co možná nejvíc o minulosti vikáře Babingtona. Rozkaz. A já zatím připravím vše pro svoji sherry party. Sherry party? Oui. Zítra večer v 8 hodin. To je teď přece velmi moderní, nespa? A, mesdames et messieurs, moment, s'il vous plaît. Nebudeme dnes hovořit ani o vraždách, ani o jedu, protože to kazí chuť. A, sir Charlesi? Děkuji vám, Poirot. Děkuji, George. Cynthia? Kouzelné šaty. O, děkuji vám. Taháš mě na taková příšerná místa. Takhle se schání klientela. Jako jsi sehnala toho Araba nebo sira Charlesa? Nech si ty svoje hnusné pomluvy pro sebe. Vyslychal svou zamilovanou dýmku? Děkuji. Vzít si staršího muže je menší riziko. Bláznovství už má za sebou, když to u mladíku může vždycky ještě přijít. Chtěl bych mít vaši jistotu, madam. Ale jsme teď tak chudé. Chci, aby vajíčko poznávala lidi, země, velká města, velké umění. Šarmantní, že? Jak to můžete vydržet? Co myslíte? Jak se kolem ní točí? Je vyřízený. Já jsem si říkal, k ničem. Zase odjel na pár do Máte pravdu, měl bych... Monsieur Oliver,
Chci vás o něco požádat. Ten dopis, který jste dostal od doktora Strange, to pozvání, abyste, jak se říká, přijel nezván na večeři, kde je? Ano, Bel. Co tam ti dva pořád probírají? A proč? Myslel jsem, že by mi mohl přitíhnout. Asi by tě to ani nezajímá. Ale policii nezajímám. A povězte mi, prosím, co přesně vám brání, abyste požádal mademoiselle Vajíčko o ruku? Nemám žádné peníze. Nechápete? Tak na tvoje zdraví. Změnila si můj život. Někdy mám pocit, že přináším smůlu. Jako černá kočka. Nebuď pošetila. Poirote, vyrazíte zítra do Giringu? Ahoj, ale mademoiselle Millerejová, kde je? Není tu. Vím jistě, že jsem jí také pozval. Hodně zdraví a Bůh ochraňuj krále. Dám si další dávku, starouši. A sherry. Tomu dávám vždy přednost před koktejly a před whisky tím spíše. Ah, whisky, quel horreur. Ale jemná vína z Francie stačí. Co je, Charlesi? Charlesi! Oh. Rychle! Ty ne, Charlesi. Vy blázne! Vy šílený malý komediante, myslíte si, že víte všechno o všem? Ale podívejte, co jste udělal! Jenom klid. Velkolepý výkon, sire Charlesi. Smůla. Pořád jsem tady. Vy mizero. Pane bože. Ale proč? Monsieur Medam. Žádám vás všechny o odpuštění. Tato malá komedie byla nezbytná, aby dokázala vám a mě rovněž jeden fakt, o kterém mi rozum říkal, že je pravdivý. Umístil jsem do jedné z těchto sklenek čajovou lyžičku čisté vody. Tato voda zastupovala čistý nikotin. A požádal jsem sira Charlesa, aby tu dnes sehrál oběť. Sire Charles je superb. Ale předpokládejme na chvíli, že to nebyla komedie, že to byla skutečnost. Co myslíte, že by policie udělala jako první? Pošlou sklenku na rozbor. Pošlou tu sklenku na rozbor a snadno najdou stopy nikotinu? No, děláte chybu, no. Nenajdou žádný nikotin. Proč ne? Protože toto není sklenička, ze které pil sir Charles. Toto je ona. Teorie kouzelnických triků je velmi prostá. Pozornost se nikdy nesoustředí na dvě místa. Zatímco vy jste se dívali na tělo. Charlesi! Hercule Poirot, on vyměnil skleničky. Ne, Charlesi! A to je způsob, jak byly obě tyto vraždy tak zručně utajeny. Alors, faites attention. Žádám, abyste mi pečlivě naslouchali. Tento vrah může znovu udeřit. Pokud kdokoliv z vás něco ví, teď je čas, aby promluvil. Celé jste to naplánoval, oui, abyste zjistil, zda si té výměny někdo všimne. Měl jsem i jiný důvod. Když sir Charles padl mrtvý, chtěl jsem vidět, jak se bude tvářit především jedna osoba. A viděl jste to? Oui. Která osoba? A to je mé malé tajemství. Vy tedy už víte, kdo je vrah? Oui. Tak ho dejte zavřít. To nemohu. Teprve až zjistím, proč byl zavražděn Stephen Babington, budu mít ten správný důkaz. Promiňte, pane. Telegram. Miltonér. Prosím, okamžitě přijeďte, mohu podat cenné informace ohledně smrti Bartholomewa Strange, Margaret de Rushbridgerová. Margaret de Rushbridgerová? Merci, prosím. V Doncasteru přestoupíte. Děkuji vám.
Ze staré matky Millerejové toho o vikáři Bevingtonovi už moc nevytáhneme. Zemřela před měsícem, když jsem byl ve Francii, a Millerejová mi to neřekla. No, je to beznaděj. Kdyby tu tak byl Poirot. Vajíčko? Vidíš ta jména? Některá jsou skutečně velmi zvláštní. Je tu rodina Choupenyů. A tady je Mary Ann Sticklebucketová. Nejsou tak zvláštní jako moje. Cartwright? To není zvláštní. To není moje pravé jméno. Je to můj pseudonym. A tvoje pravé jméno? To ti nemůžu říct. Proč ne? Budeš se smát. Ale nebudu. Ne, nemohu. Tak jaké je? Jsem mak. Jak víš, znamená to džbánek. To je skutečná katastrofa. Strávit život jako mak. A seš doopravdy Charles, Sire Charlesy, nebo je to skrz naskrz podvod? Seš opravdu jedovata? Seš černá vdova, jak o tobě každý říká? Co tím myslíš? A co Robin Bevink? Já nevím, pořád se potil, nosil sandály. Byl jsi s ním, přece byl v Madrásu, tak to víš sám. Ne, já jsem s ním nebyl v Madrásu. Až mnohem později jsem zjistil od tamního konzula, že prodal svůj pas, nechal si narůst vousy a... Ty v tom nefiguruješ? Jistě, že ne. A co Oliver Menders? Snažíš se ho zaplést do těch vražd, i když by nikoho nedokázal zabít? Co máš za lubem? Snažíš se vyklidit pole pro sebe? Zbavit se konkurence? Ne, jistě, že ne. Miluju tě, vajíčko, a velmi rád bych si tě vzal. Ale nenacházím odvahu tě o to požádat. Takže si to budeš dál rozmýšlet? Ano. No, vzpomínám si na vás, od Sira Charlese, ale neřekl jste mi jméno. Já se jmenuji Hercule Poirot. A koho chcete vidět? Madame de Rushbridgerovou. Ale vy to nevíte? Je mrtvá, zemřela dnes ráno, byla otrávena. A... Poštou jí přišla bomboniéra. Likérové bombony. Nikotin? To ukáže chemická analýza. Byla zabita, aby nám nemohla říct, co věděla, že, Poirote? A nebo to, co nevěděla. Nesmím už ztrácet čas. Chlapci z Milfordu, prý ten telegram dal nějaký tulák. Tulák? Ano, říkal, že je od jedné bláznivé dámy z toho Zwockhausu. Z tohohle Zwockhausu. A že dostane 2 šilinky, když ho pošle. Mně? Ano, vám. Bo, příteli, buďte tak velice laskav a co nejrychleji mě odveste na nádraží. A je tu ještě jedna věc, kterou byste pro mě mohl udělat. Merci, Georgi. Sir Charles volal ze své rezidence Belgravia, pane. Má starost, že zmizela slečna Wilsová. Vypravil se do Tutingu za účelem dalšího výslechu, ale když tam přijel, nebyla k nalezení. Slečna Littengorová, pane. Merci, Georgi. Pan Poirot vás hned přijme... Mademoiselle, s'il vous plaît. Bože, co to tu provádíte? Alors,
Zjistil jsem, že stavění domečku z karet na nejvýš povzbuzuje mé malé šedé buňky. A tak jsem si na železniční stanici v Yorkshire koupil tyto karty. Ale to nejsou pravé karty. No? Prodali vám Šťastnou rodinu. To je hra pro děti. Neviděla jsem ji už roky. Pan Houska, pekařův syn. Pan Krupice, hokynář. O, a tohle jsem já. Vy? Paní Čbánková, mlíkařova žena. Protože já budu paní Čbánková Poirote, až se vdám za syra Charlese Cartwrighta. To je jeho pravé jméno. Gratulujte mi, řekla jsem vám, že jsem se zasnoubila. Pardon, Huivy, přeji vám ovšem štěstí, mademoiselle. Ale ne krátké štěstí, mládí, ale štěstí, jež přetrvá, štěstí, které stojí na pevné skále. Řeknu Charlesovi, že je skála. Snad to nevstáhne na svoje hraní. Bože, jsou tak paranoidní. Hmm. My si myslíme, že ten vrah je slečna Wilsonová. Pulkova? Protože není k nalezení a jde z ní strach. Ale grační je, že zítra půjdeme na generální zkoušku té její hry. Ale přijde tam vůbec, objeví se? Strašně se těším. Ještě nikdy jsem nebyla na zkoušce a Charles říkal, že mě vezme do zákulisí. Poiroté. Ale Poirot byl úplně slepý. Slepý. Přijdete? Hm? Do divadla. Oui, samozřejmě. A přivedu všechny. Všichni musí přijít. No jistě, bude to velkolepé. A musím dát dohromady publikum, ale okamžitě. Beddingtonské nádraží. Madam. Okamžik, pane řidiči. Sledujte to taxi, prosím. Nesmíte udělat, mademoiselle. Je to důkaz. Je to tak vzrušující. Bude to jen Jeffrey Winchester, nečekej žádný ohňostroj. Mesdames et messieurs, přišli jste se sem podívat na generální zkoušku divadelní hry. Hm? Místo toho jsem tu já. Hercule Poirot. Když zemřel ctihodný Stephen Babington, předložil Sir Charles teorii, že byl zavražděn. Nepovažoval jsem to za možné. Stephen, co je tím? Nemohl jsem totiž přijít na to, proč by měl být Stephen Babington zavražděn, ať již jakkoliv. Jelikož v jeho skleničce nebylo ani stopy pojetů. Avšak, jen do včerejška, když jsem zjistil, že tato vražda měla důvod a byla možná. Kdo měl možnost otrávit koktejl ctihodného Stephena Babingtona? Pouze Sir Charles a jeho služebná, která roznášela nápoje hostů. Díky. Ale byl někdo z těchto dvou v Melfordském opatství? Ne, nebyli tam.
takže mohou být velmi rychle zbaveni podezření. Kdo měl tedy nejlepší možnost nalít nikotín do skleničky doktora Bartholomew a Strange v Melfortu? Komorník Ellis, který zmizel. Ale jak jsme věděli, byl to pouhý vyděrač. Pak mě ovšem navštívil pocit kurie, že? Které kurie? Byl jsem si jist, že osoba, která spáchala tyto zločiny, musela být v obou případech přítomna. To bylo zřejmé. Ale vypadalo to, že tato zřejmost byla naaranžovaná zřejmost. Tedy bylo to příliš zřejmé a tudíž ani trochu zřejmé. Byl jsem si jist, že ten, kdo zabil Stevena Babingtona a doktora Bartholomewa Strange, musel být v obou případech přítomen, ale ne očividně. A tak jsem byl nucen znovu se vrátit k tomu tajemnému komorníkovi, k tomu panu Ellisovi. Objevil se náhle z ničeho nic, 14 dní před zločinem a zmizel okamžitě po něm. A Poirot došel k závěru, že je mrtev a svým způsobem měl pravdu. Vybavil jsem si, co o něm říkala panská služebná v Melfortu, mademoiselle Emmy. Ale práci si organizoval jinak než ostatní komorníci. Měl na všechno svoji vlastní metodu. Teprve až časem si Poirot uvědomil, proč. Alo, tento komorník? Monsieur Ellis byl vskutku mrtev. Proč? Protože nikdy neexistoval. Ale doktor Bartholomew Strange byl další oříšek. Musel znát skutečnou totožnost svého dočasného služebníka. Máme o tom nějaké důkazy? A oui, jo, bodrou poznámku. Jste vynikající komorník, Ellis. Pronesenou jako žert, he? Jak nám řekla mademoiselle Annie, švanda. A byl by to naprosto pochopitelný žert, kdyby doktor toho komorníka znal. Byl by to naprosto srozumitelný žert, kdyby byl komorník ve skutečnosti Sir Charles Cartwright, jeho dávný přítel. A doktor o tom po celou dobu věděl. A teď přineste sýry, Ellis. A pak budeme před na stole. Olivere! No tohle. Mám dalý tvorecký sýry. Ah, ano, děkuji. To je vaše sérato. Nedávno se mi donesla informace, že jeden z vás... Co je? Pane Bože, dělejte něco! A nyní je moje srdce naprosto zlomené. A Charlesi, jste to vy, kdo mi ho zlomil. Doufám, že dobře víte, co děláte, Poirot. Bohužel, Monami, vím. Totiž, kdyby si ten večer kdokoliv u stolu povšiml, že Sir Charles je onen komorník, celá věc by se dala obrátit v kanadský žartík, ale nikdo to nepoznal. Sir Charles Cartwright je prvotřídní herec. Byl v převleku a dovedl svoji roli k dokonalosti. Dokonce přidal i drobný detail a namaloval si na pravé zápěstí mateřské znamínko. A tak doktor Bartholomew Strange umírá a jeho komorník uniká tajnou chodbou a za dva dny už se prochází po zahradách v Monte Carlo. A co ony vyděračské dopisy za krbem v pokoji toho Messie Ellise? Sir Charles je sám objevil. A co dopis žádající Messie Olivera, aby předstíral nehodu? Co mohlo být pro Sira Charlese snadnější, než napsat ten dopis jménem doktora Bartholomewa Strange? Protože vás chce mít zase všechny pohromadě, aby bylo mnoho, mnoho podezřelých. A nyní se zase vrátím k mademoiselle Wilsonové. An effect, mes amis, mademoiselle Wilsonová si všímala ten večer komorníka Ellise více než kdo jiný u stolu. A když jsem s ní hovořil v tomto divadle, byl Sir Charles potěšený, že si povšimla jeho mateřského znamení. Samozřejmě má rád, když publikum ocení jeho umění.
ale pakla katastrof. Myslím, že až do té chvíle si mademoiselle Wilsová ty věci nespojila, ale je pozorovatelka. A když se nalévaly nápoje, nevšímala si láhve, ale ruky, která ji držela. A v té chvíli mademoiselle Wilsová pochopila, že Sir Charles byl onen komorník, ať se znamínkem nebo bez, ta ruka byla stejná a on nyní dostane strach. Myslí si, že ona něco ví a domnívá se, že je pro něj nebezpečná. Když sehrál Sir Charles scénu umírání na mé sherry party. Charlesi! Charlesi! Ne! Tvář, kterou jsem sledoval, patřila mademoiselle Wilsové a já viděl v její tváři naprostý úžas. A tehdy mi došlo, že mademoiselle Wilsová podezírá Sira Charlese a jelikož mademoiselle Wilsová podezírala Sira Charlese, pak Sir Charles samozřejmě podezíral mademoiselle Wilsovou. Byla tudíž v největším nebezpečí. A proto na radu Erkila Poirota opustila svůj londýnský byt. S'il vous plaît, entrez, mademoiselle Wilsová. S'il vous plaît, asseyez-vous. A to od něj bylo moudré, že? Protože následujícího večera přijel Sir Charles do Tootingu, aby se zbavil jediné osoby, která by ho, jak se obává, mohla odhalit. Mademoiselle Wilsové. A nyní přicházíme k třetí oběti vraždy, k Madame de Rushbridgerové. Jak ta zapadá do naší skládanky? Domnívám se, že v den, kdy jsem já, Hercule Poirot, pořádal svou sherry party, vstal Sir Charles brzy ráno, možná i za úsvitu, a vydal se na dlouhou cestu do Yorkshire, kde se přestrojil za tuláka. Předal chlapci telegram adresovaný mě Hercule Poirotovi, zdánlivě od Madame de Rushbridgerové. I když jsem při své jediné návštěvě sanatoria se Sirem Charlesem nikdy své jméno nezmínil. A proč to udělal? Potřebuje Poirota svést z cesty. O, pardon, ještě jedna věc. Poslal dokonce bonboniéru té nebohé ženě, která nevěděla nic. V podstatě by Poirotovi řekla, že nic neví, vůbec nic. Jak by mohla, byla pouhá vějička. A jen z tohoto prostého důvodu musela zemřít? Najednou jsem si uvědomil, že vražda doktora Bartholomewa Strange byla nejenom dokonalá, ale i smysluplná. Zaujal jste mě. Jen dál. Povězte mi, jaký jsem měl motiv k vraždě svého nejdražšího přítele, kterého jsem znal už od dětství. Byl to doktor sám, kdo mě přivedl na stopu, když řekl šerše la femme. Víte, Sir Charles, bylo mi zřejmé, že jste hluboce zamilovaný do mademoiselle Lingorové. Miloval jste ji svášní tak spalující, tak nesmírnou. Proč to váhání? Proč jste ji nepožádal, aby si vás vzala, když jste spolu plachtili? Co vám v tom překáželo? Poirot vám to poví. Překážka byla v tom, že už jste měl manželku. Ovšem, že jste hrál roli svobodného mládence, neboť toto vaše manželství bylo uzavřeno před mnoha lety, dávno předtím, než jste se stal Sirem Charlesem Cartwrightem, proslulým hercem, a kdy vaše jméno znamenalo něco zcela jiného. Voje mezi. Podle zákona existují jen dvě situace, kdy není možné povolit rozvod. Za prvé, když si muž nebo žena odpikávají trest ve věznici, a za druhé, když je jeden nebo druhý umístěn v psychiatrické léčebně. A ovšem, Sir Charles, vy nemůžete sám zabít, protože byste se stal hlavním podezřelým, ale kdyby o tom nikdo nevěděl, no pak se můžete oženit s mademoiselle Gorovou, aniž jí musíte říkat pravdu. Ale jeden člověk to věděl, jediný člověk, váš nejstarší přítel, svědek na vaší svatbě. A proto, abyste se mohl znovu oženit, je nezbytné, aby byl doktor Bartholomew Strange, váš tak drahý přítel, zprovozen ze světa. A Babington? Ten o tom snad taky věděl? Ano, to byl jediný kaz v mé teorii.
Protože i kdybyste to byl vy, kdo nalil nikotin do té skleničky, nemohl jste mít jistotu, že se dostane k vybrané osobě. Ne, ten jed nebyl nikdy výhradně zamýšlený pro ctihodného Stevena Babingtona. No, byl zamýšlený pro kohokoliv, kdo byl tehdy přítomen. Samozřejmě kromě doktora Bartholomewa Strange, který nikdy koktejly nepil, a mademoiselle Lytton Gourmet. Mladé dámy, do které jste byl zamilován. Podal jsi mi můj koktejl sám? Tady máš koktejl. Zdá se mi to trošku... Vražda ctihodného Stevena Babingtona nebyla nic víc ani nic méně než generální zkouška. Sir Charles je herec! Stevene! Naskoušel si vraždu předtím, než ji spáchal. A zkouška dopadla dobře. Nikdo o vraždě neuvažoval, ani Hercule Poirot. Což byl důvod, proč mě pozval na návštěvu Lumausu. Protože když nemá žádné podezření Poirot, nebude ho mít nikdo jiný. Et enfant, mademoiselle Milrayová. Věděla jste, že váš zaměstnavatel provádí chemické experimenty v oné věži v lesích. To vlastně vy jste platila účty za přípravky na postřik růží. Ale věděla jste, že není žádný zahradník. A když jste se dočetla po smrti vikáře Stevena Babingtona, že byl otráven právě tímto přípravkem, nevěděla jste, co dělat. Znala jste vikáře Babingtona už jako malá holčička. Ale nyní jste zamilovaná do svého zaměstnavatele, který je tak fascinující. Ovšem, když jste se dozvěděla o smrti madame de Rushbridgerové, bylo to na vás moc. Vydala jste se zničit to zařízení ve věži, abyste ochránila muže, kterého milujete. Ale Poirot vám v tom zabránil. Superintendente, buďte tak laskav. To, co tu mám, sire, je váš pas. Víme, kdy jste odjel do Francie. A já zde mám dokument dokazující, že v Haburntonské léčebně v Essexu je dáma jménem Gladys Mary Magová. 58 let, která je vaší zákonitou manželkou. Je to pravda? Je to pravda? Ne. Jsou to samé lži. Je to pravda, mademoiselle. Milovala jsem tě. K čertu s vámi. Co jste to udělal? Co jsem já udělal? To vy jste podvedl mě! Poslední dny nebyly příjemné. Jste chorý, mesie. Jste chorý. Vy nevíte, jaké to je. Lidi si myslí, že jste tak šťastný, tak okouzlující. Dívky za vámi běhají. Krásné dívky. Líbáte je. A pak odejdou. Odloží svoje hezké kostýmy a odejdou.
domu. A vy jste sám. Miloval bych tě, lásko. Až do posledního dne. Nic jiného jsem nechtěl. Lásku. Chtěl jsem snad tolik. To není důvod k vraždě tří lidí. Příteli. Vaše zábavy jsou u konce. No dobrá. Jděte k čertu! Vy všichni. Žádný strach. Monsieur Mendersi, myslím, že byste měl odvést Lady Mary a Mademoiselle domů. Ano, pane, ovšem. A dávejte na ně pozor. Budu. Mademoiselle? Upadla jste, že? Ale vy zase vstanete. Tragédie o třech jednáních. Oui. Ten velký muž klesl hluboko. Už vím, že jsem měla jít na policii. Nesuďte mě přísně. Oh, mademoiselle, já nesoudím. Já jen vyšetřuji. Napadá mě něco strašného. Ten otrávený koktejl mohl vypít kdokoliv. Mohla jsem to být já. A je zde ještě mnohem strašlivější možnost. Mohl jsem to být já. Hráli v českém znění Jaromír Meduna, Jiří Plachý, Tereza Bebarová, Jiří Štěpnička, Vlasta Peterková, Eliška Balcerová, Jan Vlasák, Jitka Ješková a další. České znění připravili překlad Markéta Šerá, dramaturgie Petr Šaroch, mistr zvuku Zdeněk Hrubý, asistentka režie Eva Maxová, vedoucí produkce Miloslava Hrinková, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, šéfproducent Vladimír Tišnovský, dialogy a režie českého znění Jiří Kodeš. Vyrobila Česká televize 2010.